Ale dělat věci na půl je samo o sobě docela zajímavá věc. A dělat věci někomu jinému Na půl. taky zajímavé. To je ještě zajímavější. Úplně jedno. To by to úplně jedno, prostě záleží, co by si hlavně udělal na půl. Protože by se ta země koule pak mohla prostě přetočit úplně jinak. Ne, tak to by byla jenom polokoule. Kdybys to dělal jenom jednostranně, jako ta půlka, co třeba druhá půlka. No, ale to by možná bylo dobrý, kdyby to byla jenom polokoule, protože to by vyhovělo všem. To by si to potom dělal na čtvrtky. No, ona by z jedné strany byla kulatá a z druhé strany placatá. Ano, přesně. A všichni by byli spokojení. Protože to je půlka. No ale teď by se tam ty lidi nevešli. Všichni. Naopak, By se tam hromadili. Na jedné půlce. A ono by se to pak převážilo. ne, tak ty plochozemci by žili na té placatý půlce a kulozemci by žili na té kulatý půlce. A to by bylo pěkný, no. A co? A oni by se střídali po půl dnech třeba. Nebo po půl roce, oni by se střídali. Jo, takhle, že by to jako mělo poločas, jako ve fotbale, že si musí vyměnit strany. No, někdo by to musel pískat taky, že? Ale já mám otázku, jak by ten plochozemec na tom kulatozemci dělal ty věci z kulata na plocho na půl? To už existuje. Jako, aby jim to dělal na půl. Ta hra má dokonce název. Polo. No jo. Sice vodní, my to budeme hrát na Ten, kdo hraje polo, tak dělá poloviční věci. ten už nás předběh, ten už to hraje dávno. A proč nehraje celo? Celo, no. Proč nehraje celo? Protože jsme mu to ještě neřekli nikdo. Ne, neřekli, my řešíme polo a celo. Musíme to nějak definovat. Ale může hrát na čelo, může hrát na čelo. To není to. Nebo violončelo. On zapomenul jenom ten háček, ale hraje pořád. A pak, když hraje na celo, tak je to teda... Na čelo. Ne, cymbal. Jako já nevím. Jako vypadá to dobře. Ale a co tomu druhýmu? Jestli by mu půlka. Ale ne, tomu musíš udělat. Ale to by bylo dobrý, kdyby si měl takovou jako pravomoc, že by si každému člověkovi, co má něco celého, dělal jenom půlky. Jo. Že by si mu vždycky automaticky něco sebral. No. A teď třeba co? Jo? Cokoliv. Jako třeba půlku vejplaty. Třeba. To je málo. A pojďme dále, to já se představu lepší. Půlku království, vole. No, to vidíš. A půlku princezny. Ne, půlku harému. Ne, To je totiž víc. Půlka hraje je víc než půlka princezny. Ty si neumím představit půlky. Protože ten... Půlky v harému si představit On má těch... Ale jenom podle toho, co si řekl. On ten šách, on má těch drahých poloviček víc. Kam šách? On jich má víc těch poloviček a ty neví, půlku jich sebe nešlo. On neví, na kterou půlku máš No, šáhnout. přesně. Jak budeš dělat půlku někomu jinému? Půlku? Půlku, jak budeš dělat někomu jinému? To musím. Nebo ne, na půl budeš dělat půlku někomu To jinému. už je lepší. No já nevím. Nebo čtvrtku, jak budeš někomu dělat na půl. Někomu jinému. A na hare? Vás to stane. Já vám to půlku nemůžu jenom rozpůlit, protože to bych to udělal jenom na půl. No ale ty to musíš udělat. A já jsem ti povinný dát jenom půlku za tu půlku. Ty vole, ne, tohle nedám. Já to vypínám, já se chci napít a chci mít klid. Nemáme